ještě ne! Zdar lidi, já jsem Trolli a vítám vás u dalšího vlogu a jedná se o to, že nevím, co natočit. Takže, jak už jsem řekl, nevím, co mám nahrávat, tak poslední video bylo před týdnem, už mám sice natočený jedno shot z Hostivic, ale nemám moc času ho nahrát. A prostě nemám ani nápady, jsem prostě teď ohledně natáčení videí úplně mimo a shotu tady delší dobu nebude, protože jsem přišel pozdě domů a mám zaracha, takže vlaky teď delší dobu nebudou a vlogy jakoby nemám co dodat a challenge mám taky naplánovanou, ale pořád nemám s kým ji natočit. Takže prostě kdybyste chtěli něco, kdybyste měli nějaký návrh pro nějaký video, tak mi fakt něco napište, protože jsem úplně mimo, netuším, co mám nahrávat a byl bych rád za prostě každou blbost, co byste mi napsali. A to je z tohohle vlogu všechno. Já vám děkuji za shlídnutí, můžete dát like, jestli chcete tak odber, nebo můžete to video také sdílet. A to je mě všechno a čau.